Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, vítám vás u prvního videa v tomto roce 2021. Doufujeme, že rok 2021 bude lepší než rok 2020, protože to fakt bylo strašný. Doufám, že tu se mnou stále budete, budete koukat na moje videa, že se vám dále budou líbit moje videa. A připravil jsem si pro vás netka jako první video tohoto roku, docela zajímavý video na mém sekundárním účtu, rerolu, jak tomu říkám, který se jmenuje Xeroga z Hustý Staty, protože nevím, je to samozřejmě bot matchmaking účet, který mám, kvůli tomu, že to je matchmaking účet a je tohle velmi dobrá bitva s Petnem, bitvu, kterou s devítkou neuvidíte úplně každý den a když jsem ji zahrál, nebo už jako v průběhu toho, co jsem tu bitvu hrál, tak Prostě mi bylo jasný, že to jako bot matchmaking je, ale na konci videa si ukážeme nějaký jako poznatky, kterých jsem si všiml, který jako říkají, že to není bot matchmaking. Ale to si necháme až na konec videa. Je to samozřejmě Normandie. Normandie je jedna z nejlepších map pro, pro tanky z depresí děla, obzvlášť teda pro metka protože, nebo samozřejmě padebčko mi taky napadá, VK90, taky samozřejmě, že jo, tanky, co mají prostě 10 stupňů deprese a, to, a, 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 a protože vy můžete hrát tady u toho zimního mlejnu, prostě na depresi píkovat, když máte nějaký dobrý gun handling, easily trfovat weak spoty. Je to velmi dobrý matchmaking, jenom dvě devítky, pět osmiček, ale je tu hodně, jako docela dost HP, če, mají tam padestovku, účko a VKP, což je prostě 2K HP. Tady teda bohužel uh, mě trošku potopil aim můj špatný a myslnul jsem tu 48. Uh, štěstí tady, druhá rána jsem mu už povedla, on on zakrtkoval. Koukám se kolem sebe. Uh, tady je důležitý na této pozici, když chcete hrát tu pozici agresivně, bohužel tady mis. Tak si musíte hlídat, jestli vás někdo nestřílí, já to pauznu. Uh, nebo až se odzumnu to pauznu. Jestli vás někdo, ne, uh, jestli někdo nekempí tady v tom keři a nebo případně tady na, na tom horizontu. Většinou to je, to, je, to je zrádný docela. Takže pokud chcete hrát takhle agresivně mid, uh, to mi hráči nebo lidi častokrát se mě ptají na streamech jakože proč píkuju nebo jak můžu píkovat tak sebejistě právě třeba na téhletý pozici z druhé strany, to je v podstatě, v podstatě zrcadlový. Uh, je to přesně proto, že že já si vždycky hlídám, že mě nikdo nemůže střílet. Uh, do toho se dá taky započítat počet tanků na minimapě, který vidíme, vidíme, že tady dole ještě byl ten, byl ten standard, takže svítí čtyři tanky, pak mají TDčko, takže jako, a pak je docela asi nepravděpodobný, že účko bude, uh, že pade, pade Kilčo, bude kempit tady dle někde v tom, v tom, keříčku, nebo jako, nevím, to jsem trošku odbočil. Tak já, teď, já si tady zatím naprosto beztrestně farmím, uh, teďka mi tady najel ten standard, já jsem do něj probil pěkné hečko, a on teda se naštval hitem, uh, dal do mě hýta, nevím proč do mě dal hýta za 338, ale dal. Mně tady padají docela pěkné hajeroly a teďka se tady přijelo i to VK. A uh, přijelo prostě teďka 19 HPček, uh, ten týpek tam nemá vy, vybavení na lepší HPčka, kdyby měl. Měl by, měl by potom 2018 HPček, myslím. Ale to vem čert. Uh, já vím, že, nebo koukám na minima, povím, že tady za mnou mám nějaký heviny, které mě můžou krýt, takže já se tady dál můžu všímat Uh, Té dvojky, kterou jsem na, na roll zabil, teda. No, a teďka, co beztrestně, teďka můžu, můžu uh, sekat to VK, který teda nesekám. Petn, petn není úplně jeden z tanků, který mají nějakou jako velmi dobrou penetraci. Uh, petn teda spíš jako nemá do, dobrou, dobrou pene na APčkách, fakt že ne. Ale uh, další ráno už tady. Vycházej, Veka se na mě vykašlala, takže já, já teďka do ní dávám snad už třetí, nebo čtvrtou ránu, čtvrtou ránu myslím dokonce. A, a ještě se mi jí povede zabít. Takže už mám, a u, teďka, mám, u, u, už mám 4100. Dva uh, kily a zbývají ještě čtyři tanky. Účko, uh, ta 49 No a ještě ně, někde wafle a padekilo. no a padekil se obylo tamhle prostě. Takhle hraje, prosím vás, Zuzana. Takže je ten Nick, Zuzana Jeanová, z klanu CZT. A prostě, jako tohle to jako není bod asi podle toho Nicku, chápete jo? A, a prostě úplně beztrestně jsem, se, jsem si tady do toho pady dal nějaký rány. No a teďka si říkám, OK, už jsem byl trošku greedy po damage, tady bohužel jsem měl trošku rozhoupaný tank, takže jsem uh, neproměnil to hečko, což mě trošku mrzelo. Já jsem už teďka věděl, že můžu mít hodně dobrou bitvu že jsem si jel prostě pro ten damage, zdramoval jsem, jsem si tu wafly, za 3 kila on mi dal ta ránu a teďka Zuzana Džínová na mě prostě nalítla z redlineu. No a já jsem si teďka říkal, no tak já jsem mrtvej. Dávám wafly teda ještě ránu a rychle ujíždím, rychle ujíždím, oni se naštěstí trošku poblokovali, dávám ty uh, tý padestovce ránu, no a Zuzanka nějak netrefila a tady bohužel jsem udělal chybu, bohužel jsem udělal chybu a Nestihl jsem tadyhle, nestihl jsem tady, obtočit tu wafly. Už jsem byl hrozně greedy, ale asi to je jedno. Ránu do toho úška bych si, bych si asi tak jako tak nedal. Mohlo to být teda 7203 kilo. Takhle ta bitva teda 7100. A, a 2 kily. S tím, že teda na tomhle účtu mám nějakých 420, 430 bitev, něco takového. A tím pádem vlastně měl bych mít bot matchmaking ale hnedka teďka ve výsledkové tabulce si řekne proč je dost možný že tohle to byl jako regulární matchmaking a tím pádem tato bitva má nějakou váhu protože jako vy co jste někdy hráli jako bot matchmaking účty tak víte že prostě někdy ty bitvy jako já jsem měl na bot matchmaking zích prostě na na osmičkách jako sedm tisíc a prostě to je tak snadný za to se až stydíte bylo to teda Mko Uh, velká velká a spojenec, 700 damage, ale ten náš tým teda jako nezahrál, můj tým má dohromady nějak o 4300 víc než já. Ale když se podíváme na ty bitvy, k starogové z hustý staty teda 422 bitev, a pak tady je prostě 60, 400, 7,5, Jo, a prostě, jakoby, jsou tam, jakoby, i hodně, jako, nový účty, ale jsou tu i účty, jako, které jsou jako docela dost staré a těch bitev tam je, tam je dost. Takže jako nevím. Uh, můžete, můžete, v komentáři vytvořit nějakou diskuzi o tom, jestli tohle to byl nebo nebyl bot matchmaking. Mě by docela upřímně zajímal váš názor. Prostě jako Zuz Zuzana Gínová, no, ta teda nevěděla moc, která by Ale nevím, uh, Těžko říct, bitva každopádně zajímavá, byla, byla to hrozně easy farma, prostě střílení krocanů A uh, doufám, doufám, že se vám aspoň teda trošku líbila. Pokud jo, rozhodně hoďte, hoďte palec nahoru, napište nějaký komentář, uh, budu moc rád, když se vyjádříte o tom, jestli to byl nebo nebyl bot Matchmaking, zajímá mě váš názor. Uh, Děkuji moc všem členům za podporu tady toho kanálu, díky moc, uh, že mě podporujete, guys, doufám, že mě budete podporovat i v novém roce, budu se pro vás snažit dělat ten nejkvalitnější content. Uh, pokud byste i vy ostatní chtěli podpořit mě, můj kanál, moji tvorbu, tak navštivte v rozhodně popis tohohle videa, hnedka první odkaz, uh, tam se dozvíte víc o členství, v popisu taky naleznete uh, odkaz na můj Instagram a Discord, kam se určitě připojte na obě platformy, dávám tam zajímavý news. Tak jo, díky moc, že jste koukali, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa ahoj.